Takže ahoj, je to takový nečekaný video, protože je 8 večer a já jsem se rozhodla, že zítra pojedu u nás takový sranda závody, ale pro mě je to jako velká věc, protože jsem jako nikdy nezávodila ani sranda závody, ani takhle. Naposledy myslím, že je to 2 nebo 3 roky, co jsem to jela u nás a to byly moje první, takže tohle budou moje druhý závody na koni. Jsou to jako westernové rychlostky, barely, já nevím, pak tam jsou, pak je tam Extreme Trail a ještě něco s krávama. No a já se furt nemůžu rozhodnout, co všechno chci jet a díky bohu mám čas se rozhodnout do zítra, tím, že je to u nás ve stáji, tak jsou na mě holky hodný a nechají mě se rozhodnout až zítra. Ale přemýšlím nad tím, že pojedu vlastně jenom tyče, že já ty barely zrovna 2krát nemusím, takže bych dala jenom tyče, asi ten Extreme. A pokud tam bude nějaká další dvojice, protože já se nejsem jistá, jak s těma krávama, tam podle mě potřebujete dvojici. A tu já asi jakoby mít nebudu, ale chtěla bych jet něco s krávama. No tak jsem se jako rozhodla, že bych mohla udělat vlastně jako video z toho. Takže jsem na to zvědavá a doufám, že to bude jako dobrý, no a teď jako jedeme domů akorát s koní a já jdu jako přemýšlet, co si vemu na sebe, já nemám nic na sebe vlastně. Já ani nevím, v čem se jako chodí závodit prostě, no, hruza. Takže se uvidíme asi zítra. Tak jo, tak už jeden jde. Já akorát vyrážím na koně, nakonec jsem teda něco na sebe našla, když jsme to relativně dost dlouho tak dalo. Je mi vedro, když je ještě teprve 21 stupňů, takže je to ještě dobrý. No, rozhodla jsem se, že pojedu jednu rychlostku a to ty tyčky, Extreme Trail, tam chci zkusit. A zeptám se, až dojedu, jak to vypadá s dvojicí na ty krávy. Že bych jela ty krávy, takže bych mohla jet 3 soutěže. Včera jsem psala mamince i tatínkovi, jestli se na mě přijedou podívat. A ano, je mi 24 a hrotím to, protože jsem takhle nikdy nezávodila, tak bych byla ráda, kdyby mě přijeli podpořit. Moje ségra přijede určitě, díky bohu. A doufám, že třeba teďka veme foťák a udělá nějaký hezký fotky, to by bylo fajn. A nic, tak já teda vyrážím a ozvu se. Co, těšíš se na závody? Netěšíš? Těšíš? Podle toho, jak to bude. No, tak to jsme na tom asi úplně stejně. Protože já se těším, ale netěším. To jo. Že si sebou zase někde plácnu. A ještě úplně, pamatuješ, jak to bylo? No, tu jízdu z Ružnosti jedu, to je jediný, co zvládnu. Blesk. Teď půjdeš na krávy. No, takže tak, my už jdeme pro koně, dáme se je do padoku, i když nevím kam, tady do těch. Jo, tady. No, takže koprdel už jsem chytla. No, uvidíme, jestli z tohohle bude nadšenej, viď? Jsem mu o tom včera neříkala, jsem se rozhodla fakt až večer. Takže tak, no, tam čekám na kámošku, jestli veme taky koníka a dáme se je zatím do padoku, aby jsme to za nimi neměli daleko. Protože momentálně 10:07, začíná to má v 11. S tím, že já se ještě potřebuju podívat, který ty moje soutěže začínají v kolik. Ale podle toho, co jsem viděla, tak začínám hned, protože jsem se rozhodla jet ještě klíčovou děrku. A vypadá to, že jízdárna je připravená na ní. Takže si myslím, že pojedeme vlastně hned, ale tak si ho dám do padoku a půjdu si ho připravit kousek před tím. Když asi teď si ho jenom vyčistím, abych pak jenom přišla, hodila na něj sedlo a šli jsme a budu si ho asi okrokovat na jízdárnu, asi něco udělat a tak. Ale říkám, ještě než to musím za tou market, ať mi řekne v kolik co, abych to mohla napsat mamince, takže.
Vezmu slavnostní nástup, kde se ukazovali všichni jezdci, kromě mě, protože jeho jdu sedla až teď, protože začne ta první disciplína, co jsou barely a já jsem se rozhodla nejet. Takže si jdu přichystat, vyčistit Tinkina až teď. Já jsem si ho dala do padoku strávu, aby tady celý den prostě nestál jen tak. Takže si ho teď jenom přichystám, vyčistím a už budeme čekat na tyče a než mi někdo vůbec přijede, takže já už mám tak napůl připravíno. Ještě mi chybí uzdečka, ale na to ještě časík. Mám ho i povolenýho. Nemá úplně dotažíno, ale takže takhle nějak jsme nasedlaný. A já půjdu asi krokovat a nějak ho trošku zahřát. Sice máme podle mě minimálně hodinku, ale uvidíme, no. Takže tak. Tak budeš nachystané jsme, budeš vyrazit. Připraví se Míša Čulíková, Káťa Lancová, Niko Vystáková. Tak máme nějaký fanoušky do Káťa, ale slyším žádnou podporu těch fanoušků. Perino, nejste slyšet. Tak a do cíle, Káťa už se řídí do cíle, vypadá to na hezkou jízdu, vyrazit. Ještě taky zvolila první barel. Tak jedou se barelky, to už jste se asi všimli. A tohle jsou sranda závody, nejde se tady na nějaký extra, většina koní je tu jako pro seznámení vůbec s tím prostředím, s tím ruchem závodním, s tím, že tady prostě musí stát, je spoustou koní. Jo, takže třeba vidíte, že tohle bylo hezky jako hlídaný, nikam se nehnalo, že prostě jako skvělý. Že prostě atmosféra je taková, že tady lidi prostě fakt dělají všechno pro zábavu a nikdo se nikam nežene, nehoní. Je to prostě domácí závod v uvozovkách, jo, takže je to takový super, no. Já teď čekám, kdo přijede, nepřijede. Nakonec mi psala, že mamka i taťka přijedou, tak uvidíme. A ségra očividně zaspala, ta už tady se mnou měla být, ale no, uvidíme. Takže jdu se věnovat Tinkinovi a pak se ještě sedím. Já si chodím na vyvýšený místo a ze země na něj nelezu. Takže my jdeme akorát na tu jízdárnu si poťapkat. Ale asi mi to nikdo nenatočí, takže uvidíme. Koně si obracovávají, já jsem obracovávala hale a na velký se jezdí. Tu i Angličani mimochodem. A jde jim to kurva dobře. To je paráda, co?
Tak a Saša se nám žlutí do cíle. Časem 20,70. Navštívila maminka, taťkové, manža, pes. První slalom. Zvolili, ještě čeká slalom druhý. Super, to je do cíle, pojď. Tak, to byla jízda Lucky Valešení, čas 47,31. On se s tím tolik nesere s tím kombinací. Prostě nebo to jde. Super, pojď. Tak, to byla jízda Mlářence, časem 31,37. Tak, Lucka Valešová už nachystaná, první jízda byla s časem 47,31. Je to rychle, jde na rychlost, nemusíš pomalu. Jeď! Super, ještě se lezí dozadu. Ale jedou moc pěkně. Teď jedou moc hezky. Pojď! Tak a máme jít doma čas lepší emoci. Tak je to další náhrada. Vylila se mi bytí. Dobrý. David Provazník. Takže my jsme nedostali, než připravený, můžeš vyrazit. Tak já mám závody za sebou, respektive závody těch tyčí a pocity. Pro mě to byl adrenalin. Po první jízdě jsem slezla koně a úplně se mi kopaly hnaty, ruce. Druhá už byla lepší a i časově lepší, tam mi vyšlo líp, ale jako no, dělalo se nám horko nakonec, takže je mi teplo. No, tak se budu ozývat dál, teď ještě nevím, co bude dalšího, tak uvidíme, jak to půjde. A pocity? Přežívám, vedro, ale dobrý, už mám za sebou. Jenom jeden, dva vlastně. Ještě se pojede ta klíčová dírka. Jede se teď, jo? Potom. Právě myslela, že holky říkali, že se pojede jako poslední, tak jsem myslela jako poslední. V to, ale poslední se pojede trail a ještě ty krávy. Takže jsi na tom úplně stejně jako já. Kyna zavřela mezi soutěžema do boxu, jenže on to prostě nesnáší. A i když jsem mu dala papání, tak co, tak tady prostě vyvádí a křičí. No. Musím ho mít zavřenýho, protože si to umí otevřít.
na kravičky. Kravičky už nám jdou sem na jízdárnu, tady se s nimi bude pracovat. Jdu pratenky na kravičky, celou dobu tam ječí, tak pro něj mám aspoň mrkvu. Všichni tady poslušně čekají. Tak ať jsme rádi. První krávy máme za sebou a nepovedlo se nám to dát do ohrádky, ale to nic nemění na tom, že jsem na ten kina úplně pyšná, protože s krávama dělal jednou a to na těch závodech před 3 rokama. A byl úplně skvělý, prostě vůbec se nebál, šel do toho, do celého jako stáda prostě. Mám z toho neuvěřitelnou radost, jaký byl jako, no prostě byl šikovný, šel do toho se vším jako a jsem na ně pyšná. Tady mi teplo, umírám. Tak koukali jste na to, jak to má vypadat, jak to se spočívá. Tak soutěží jsem vzdala, krom kráv. A akorát si tady beru rybunku, dávám se je tady do padůčku na trávu, abych je měla blíž na krmení a půjdu jim uvařit krmínko. Takže mám tady společně na travičce a úplně jsem jako pyšná. Včera mi udělala rybunka radost, protože to byla úplně úžasná a šli jsme spolu vlastně poprvé, co se známe do vody a jinak mimochodem ona je neježděná, je jí 24 a má šílený artrózy, takže už na ní prostě jako nejezdím, mám ji jenom na důchod. Mám jí 2 roky, ale jezdila jsem na ní v roku 2014, takže se známe letos 10 let. No a včera jsem jí vzala do vodičky a bylo to úplně prostě skvělý a mohla jsem se na ní i vylízt. No a ten kým byl zase dneska úplně úžasný, takže jim jdu udělat super čupr, velký žrádlo. Já jsem teda jako úplně vyřízená, proto jsem to vzdala. Za prvý, to už jste vlastně viděli, to druhý nahánění těch kráv, to už prostě Tinkin nemohl a já prostě ho nebudu tady trápit další disciplínou, ačkoliv ta další disciplína je relativně v klidu, že jo, to je trail, takže tam se jako neběží.
to by mělo být v pohodě, ale já už prostě nechci. Jako často, nebo respektive většinou nic neděláme a najednou ho tady budu trápit celý den, no prostě ne. Jako udělala jsem mu to co nejvíc. Nejvíc příjemný, ale prostě už ani já nemůžu, takže teď už se jenom o ně postarat a bude. Takže No a jak se postoupilo se tak, že kravičky už se zahánějí zase zpátky, všechny disciplíny už jsou zajetý, takže už jdou zpátky k sobě do ohrádky a budou mít klídeček. Úsměv a mávat, úsměv a mávat. Děkuju, aspoň někdo. Zavádění kraviček a já jdu teda vařit. Akorát teda mý manžel jsem byl hodit nový žrádlo, že mi došlo, mysli a méš a mám to všechny ty 3 pytle na druhé straně hranče, než mám kremírnu. A moc se mi to nechce tahat, tak přemýšlím, že to, co mám v krmírně, dotáhnu nahoru, tam to zaliju vodou a tam počkám, no. Jako, toho, co mi to fakt nechce. Ale jakože to díl, ale už večeřej. Oba dva. Tak už papaj, půjdu je zavřít do výběhu. Já jsem se taky byla napapat a jedu domů. Takže takhle bych to ukončila. Snad se vám video líbilo. Dejte like, koment, co chcete. A zase někdy. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam.